6 poražením. A peníze mě. Tak, jdeme zkusit tohleto Rogonu teda. Jako, nepamatuju si, že bych někdy hrál Highlander Rogonu, ale prej je to fakt strašně dobrý, takže... Vážně se rád podívám zase na nějaký nový taktiky. Než všichni skončí u toho, že budu hrát Čemana. Což se koukám začíná asi právě brzo dít, no, takže... Please don't, tyjo. Please don't. Wow. Jo, takže mě zajímá prostě tato část toho balíku. Klasicky. Možná, že má smysl nechat si tu Alexstrasu, když hrajem do tohoto balíku, ale tyjo... Nemá. My chcem Galakrona najít. Tohle je lepší. Já teď testuju dračího Huntera, jsem na ně zvědavý, to zní zajímavě, no. Jako proč ne, tak ono samozřejmě vždycky budeš mít jako nějaký prostě verze, které budou fungovat, které nebudou fungovat. Hok. Happy Feast of Wintervale. That's incredible. Uah, Hane, děkuji za sup, já jsem tě snad neviděl. Už se tady rok a půl, jo. Taky si král. Přáleziku si, čus. Ale ta expanze je zatím lepší, než jsem čekal, no. Proč bych řekl, když jsi znovu minionů? Tak to je chyba u tebe, kámo. Ne, já si ten coin musím nechat a pak hrát tohle. Wow. Taky to mám překrytý? No tak to máte, to jsou dva různý addony, že jo? Já mám jeden a druhej. Snad ne, ne. No jeden je můj a druhý je Twitch addon, že jo? Tak proto to tam vidíte dvakrát. Tak co je v tomhle tom? Tady je teda Deadrattle s kombem a tam je... Tam je Whelp a Warbringer. A to je všechno. Pěkný, tyjo. Jasně. No. A tak já chci teda akorát podržet toho Luckyho a potom prostě mít tady to kvaklá, jsme hotový, jo. Teďka to může být třeba tady prostě prý z Galakrond. Tohle. Tak. A on teďka má Deadrattle, že mi buffne celou ruku +3/+3, jo. No ty kráso. Jak to může být takhle konzistentní, když je to ty vole jedno karťáko do guna? To nemůže být dobrý prostě. Aha. Počkat, viděl jsem teďko, že má Galakrona na Rusa? Vy vidíte, že má protivník na ruce Galakronda? Počkat, to je ale plbost, ne, to je strašně zásadní informace. To nemůže být správně. Ta animace tam být určitě nemá teda.
To je úplná kravina. To je, kdybyste v Runeterře viděli, že se protivníkovi proměnil Z do stínu, prostě, to je hloupost, že jo? Nebo že má Katuna, to nemůžete vidět tohleto. To je určitě bug. Na to se tady podívám taky potom na, ten, na tom Twitteru. Tak další když tak máme ten jo, máme všechno. OK. No a reportoval to někdo z vás jako bug teda? Nebo ne? OK, tak tu se teda sválně optat, jo. Tak, vejce jsou gun. Mě strašně jak je zmražený pořád ten apotek, ale s tím abilistou abilitou, jo. Tak poprosil bych tady úplně ideálně zanulovat, jo. Kama, to je zvláštní, že o tom nikdo jako nemluvil prostě, to je strašně třeba zásadní věc tohle to jako kompetitivně. Že prostě vidíte protivníkovi do ruky vlastně na jednu o jednu kartu. To je fakt divný. OK. Hezký trade. Tak, a jdeme jo. No bohužel v balíku je ta Alexstrasza teda není, takže já potřebuji najít Galakronda a doufat jo. A nebo Skyship a zabít mu board. No, backstep je skvělej. Tohle je teda mírně lepší. Omega. No já si musím, no. Tak, to bylo docela v pohodě. Ale teda pořád strašně prohráváme teďko. Tomáš, jak si má ve svá unit hoga, že má taky rush? Jo, tak o tom se ví, jako to je dokonce potrzený bug, ale teda toto je zajímavý, jo. Wow! Tak, není to teda úplně vyhraný. Ale vypadá to krásně. Čau, Zagiasi. Čau, Irene. Čau, Jace. Má letal? I dream and the world trembles. Rody, ty vole! Ty vole! Ne! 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 Já nemám letal! Potřebuji najít letal! Tady třeba?
Ne! Kámo, ne! Ne! Já jsem vždycky našel. Počkej, ale má, on to možná ještě taky nevidí. Pojď. Kámo, že by třeba on taky neměl letal teďko. Ne! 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 Ježiš, kámo, to byla hra! Typické rank 3. Fear those who wield it. A proč sakra hrajou ty vole, proč hrajou Nekoporu a ne tyhle ty věci jako? A o čem to jako je? Ze šaman. Tyjo, speaking of KFC. Jako možná mohli udělat giveaway o jídlo. Za chvíli. Kolik je hodin? Jo. Už se dělá toho seta? Ne. Ještě jsem se tak nepodíval. Tohle je hrozně hustý teda. Jsou vůbec nějaký baliky předchozí expanze playable? No tak teď ten šaman je jako velmi podobný. A tempo Doguna je pořád bych řekl taky dobrá. Tempo Mage s velkýma úpravama, ano. Highlander Mage je vlastně úplně stejný a je tam pár karet navíc. Mechhunter je velmi dobrý, to je dobrý point. Mechhunter ale je fakt velmi dobrý. Mech Paladin taky velmi dobrý. Shirvala je prakticky stejná. No a kombu prýs je taky pořád dobrý, no. Tak spelkin. A zkusíme to. Co to je Meg Paladin? To je Mech Paladin, vole. Mech Paladin. Warbringer. Takže teďko to je 15-15 a Spectre Wing, jo. OK. Tak to je hustý. Tohle je daleko 5-5, já to upnu, tradenu, no. Claude, nehraješ šamana. Jasně, vlastně nehraju šamana. Invoke. Trade. No, ale když dá zbytek, můžeme zatím nechat, no. Mazec. A tady je plus 2. Je to překvapivý teda, no. Ale to je představa, že by se podáhrali akorát sami Highlander balíky. No tam moc nelíbí, upřímně, no. Hmm.
Pokud vyhraješ další hru z Melogonu, dám 2 suby. No ale, tak já ale přepnu na Wild s tím pánem. Pokud s tím souhlasíš, tak jo. To se klidně vsadím. A jinak čau Dasu. Kdy si vezmednu Master League of Legends skin, prostě mi chere přilehlo, doma jak se přihlášel, uvidíš to tam, že jo. Jo, Kronks. Ty pláha, tohle začne se až špatný. Lucky. Štít. 4. OK, Aval Blows, fajn. Nemáš spot na Spotify, I see. Prosím tě, můžeš přestat žebrat, ty vole. A ta upřímně jako vůbec nemám tušení, kolik teď... Já vůbec nemám tušení, kolik let jako vlastně platím Spotify, tyjo. Se musím pak podívat, kolik vlastně lidí, tyjo. Hele, vůbec... Já platím Spotify vůbec? Já vůbec normálně nevím. Vůbec nevím teďko z hlavy. Tak. Má úžasnou animaci, to nevím, když přijde na stůl, ty jo. Když vyhraješ na Wildu s Evervangy, ten hír, tak dají lidem 2 suby. Dobře. Takže obě sásky bereme, jo. Dasu to tak giftuje 2 suby za Milrogunu a ty za patrony, jo. To zní jako docela dobrý plán, kámo. Jen to tady netka vyhraju teďko, dej mi chvíli. Tohle chci zahrát, to nemám v ruce už konečně. To samý tohle. No tak to mě zahrajem teďko. A takhle. Vezme mouchy, jo, že bych to vzal Milrogunu s patronama, jo. Jasně no. Jaký máš názor na Throne of Eldraine Collector Booster za 5 kilo? To je co? To jsou takový ty Secret Lairy teďko. Ne, je to sračka. Jako to, že se prostě, vytisknou Wizardi karty a prodává je za 1000, je teda hrozná píče, no. Ale názor na to mám takový, že pokud tě zajímá Paper Magic, nebo Tabletop Magic, tak je to prostě asi super, no. Ta balí z toho je velká, no. 21, 22... Je to letal vždycky? Mělo by být, ne? Šílený. Chcete to hodit na Harpon? Asi já, co?